se vítám s tímto u prvního videa ze hry FIFA 15 Ultimate Team. Konečně už plná verze, omlouvám se, že to vychází tahle pozdě, ale neměl jsem prostě čas. Hraju tady s kamarádem do Mickey 51, tak snad ho porazím. A nic moc s tým asisem. A šalke, to je holka nebo kluk? Nevím. Super Ignite Engine. Všechno na výbornou. Já jsem si postavil takový menší hybrid. Hybrid z anglické a německé ligy. Tak snad uvidíme, jak to vlastně dopadne. Hry. A máme rozehrávku, super. Tak a jdeme na rozehrávat. To kombinovat. Chci si to zkusit nakombinovat. Tady Podolsky. Taky. Má sice hodnocení 77, ale ta jeho střela je něco úžasného. Tak. Hill. Stefan Kiesling. Miroslav Klose. Tak. A zkusíme to. Miroslav Klose. Neuvěřitelný beast, tohleto. Neznám lepšího hráče. Za tu cenu. Prostě nic lepšího neexistuje. Že jsme ho připadli hned tímhle gólem, jakou kombinovat, tak si dáme držení míčem. Tak. Takže ty Stefan Kiesling, vypíchli jsme míč a zkusíme. A jsem už moc překombinoval a podcenil brankáře. Podolsky. Podolsky. Jako jsou tam možná lagy, páč. Já, ten kamarád není blízko u mě. A je to tam. Darida se prosazuje. V desáté minutě. Ale že tam byl, jsem nedořekl, menší lagy. Internetový řekl bych, protože tady se koukám a jede mi to na 60 fps. Jako, co víc si přát, že jo. Pod 60 to nejde. Jaj, tak už hraju. Rozhraj konečně. No konečně. Jako nevím co. Nevím. Pokus o lob. A tady hodíme. Kloze. Tak. Zkus aspoň. Tady do běhu. Stefan Kiesling. Je tam 3-1. 3-0. Stefan Kiesling. Jinak ještě mám jakoby v té německé sestavě RM, tam mám jakoby, takže pravou zálohu a tam na té pravé záloze mám umístěnýho Millera, ale ne jako Tomase Millera z Bernu, ale nějaký z Hamburgerů, tam je Adler z toho klubu. Chyte? Tady brankář z Schalke. Klose. Jinak jsem teď jsem moc nehrál ještě online. Hrál jsem, myslím, dva zápasy. Jeden jsem prohrál 4-3 nebo 3-2. Je tam. A pak jsem vyhrál 2-1, myslím. Takže nic zvláštního. Šetřím si na nějakýho
na Romana Weidenfellera si šetřím teď peníze. Vidíte, úplně přesná kombinace a Miroslav Klose se nezmýlil ani po kolikátý, už nevím ani dneska na gol. 17. minuta. Tak tohle jsem to fakt ani nečekal, tenhle zápas, že se bude vyvíjet. Prostě nevím. Myslel jsem, že bude hrát trochu víc ofenzivně. Je tam. Tak, to začnu trochu kombinovat, ale Darida taky jsem se ze začátku vybral a skvělý střední záložník. Tak, v obraně mám Terryho a Bernard Sakra a tvoří akci, aby aspoň jakoby, já nevím, nebo jestli to je dražší, že bych chtěl spět jakoby z toho hybridu, aby ve střední záloze byla aspoň oranžová souhra jakoby s anglickým a německým hráčem. Musíme najít nějakého buď Němce, co hraje, no, Němce, co hraje v anglický lize, anebo Angličana, co hraje v německý lize. A nebo prostě to nějak pak přeskládat, stejně to nechám na Němcích, jakože jsou to ty tady. Tak, zkusíme to. Škoda. Tenhle zápas mi připomíná trochu, jako myslím, já nevím, kdy to teď bylo. Před dvouma rokama, myslím, Liga mistrů, Bayern proti Barceloně. Tak, to bylo zadarmo, dostaný míč. To tady zkusím aspoň trochu kombinovat, tak má radost. Škoda. Jinak jsem si s kamarádem, jakoby, jak je startovač, tak si chceme založit na YouTube kanál herní a tam budou takový herní video recenze samotný, nějaký prostě názory, video podcasty, pak tam bude taková talk show o hrách, prostě chceme to nějak rozjet a nás to napadlo. Jsme si včera už to zakládali, ten startovač, a myslím, že to čeká na schválení, nebo nevím. No, tak se to ví, když tak hodím do popisku videa odkaz na ten projekt. Nějaký vybavení základní. Páč, já sice teď mám jakoby výkonný počítač, ale nejsem na něm vždycky. A já mám z bráku na půl, takže tak je tam, sakra. Mám z bráku na půl a tam budou vycházet videa aspoň jednou za dva dny z naší strany. A tam je i proč to chceme, na co to chceme. Jako víme, že jakože nám věřit moc nemůžete, no, ale snad se to vybere. To už rozehraje Brena. A tak. Jinak možná, já nevím, jak to bude, udělám soutěž nějakého hráče na FIFA 14, když ty bude aspoň 20 lajků, tak třeba udělám soutěž, já nevím. Prostě soutěž o nějakého hráče.
Tak to byl, myslím, Lars Bender, nebo, nevím. Jo. Ne. Počkej, my jsou dva Benderové, jsou to brákové. René v Dortmundu, a teď nevím, kdo. Teď nevím, jaký to byl. Nevím. No, těm soutěžím, když teď třeba bude 20 lajků, tak třeba bude soutěž plácnu. Nevím. Kompaného. To bude víc soutěží, ale musíte fakt si to vylajkovat. Já jinak nevím, jak to je rozjet tenhle kanál pořádně. A už jsem ho málem překonal. Jo? Jo, takže to zkusíme hned Borovsky. A on má, myslím, střelu 87, tak ji zkusíme. A škoda. Jako tahle jednoduchý zápas jsem nečekal fakt. Určitě si myslíte, že mě nechává, ale on mě... Vám klidně ukážu screen, jak jsem nad něm vyhrál i 10-0 ještě tady před tím zápasem. Když tak. Jinak tenhle ručník FIFA jsem dával přednost německý a anglický lize. Minulý ročník FIFA 14 jsem dával přednost Španělům a pak už mě to přestalo bavit. Aha. Ne. Já ten skrýbu nějak. Lego. No a pak prostě mi přišli, že vůbec nebránili, takový pomalý přechody do útoku měli. Pak jsem prodal pár hráčů a postavil jsem si německou ligu, Bundesligu. Z začátku Renfeller, nebo Adler, nebo obraně, myslím Dante, Hummels, nebo... Kdy asi bude střídat. Jak ten zápas se zatím vyvíjí v můj prospěch, tak uvidíme, jak to pojede. Snad nedá rejčky. Snad ne. A teda. Jako já nechápu ty lidi, co třeba dají tady má znak PSG a dá za něj kolik 2000 coinů, no, jako pro nějakého fakt fanouška to ani neřeší, jo, ale tahle ze začátku ty, co prostě se stavějí pořádnej tým, tak já jsem si třeba koupil tady dresy Bayernu historický, jo, stály, si stalo 400 coinů a prostě já měl úplně ty dresy nějaký. Řeším drezy, ale znak už neřeším. Až budu mít, tak já nevím, 20 000 kolegů, tak to přestanu řešit. Ou, pěkný zákrok. Darida. Ou, do kamery se to. Já si udělám pak střídání, že tam dám Maria Gomeza. Celkem mě překvapilo to jeho hodnocení, protože ve FIFA 14 měl hodnocení 86 a tady má pouze 82, tak teď to je jednoduchý. Já s tím fakt písnuji. Brankář mi prostě nahrál. A já prostě, ještě jsem prostě tady nezažil, jsem se snažil dávat co nejvíc sporný góly, aby se použila ta branková technologie. Já nevím, jestli to je jenom na Xbox One, nebo PlayStation 4, fakt nevím. Tak to přihraju. They got the ball back through a very
mám takový počet odběrů, který jsem v životě nečekal. A prostě mi to úplně vyrazilo dech. Nikdy jsem si nepředstavil, že budu mít tolik odběrů. Úžasný. Tak teď už se budu soustředit a věnovat hře, když nemám proč, to není žádný extra těžký zápas. Máme rok. Proto tomu přesně jako nerozumím, ale se to je to Stigelmanovi nebo Stigelmana. Nevím. Škoda. Perné. Ale tady moc vysoko. No, nebylo to vysoko, ale bylo to kamera tak divně hnula, že jsem myslel, že se mi to Miroslav Kloze zkusí. Tak, jinak s tím kamarádem, co hrou, taky natáčí videa na YouTube, a tak určitě podívejte na jeho kanál. Snaží se točit. Oh, bože, zranil. A dáme tam, když budu mít teď menší souhru značně, v kašlu. Teď kopu další rok, nebo co? Já většinou střelím jenom útočníky. To snad nebude ten Stefan Kiss, ten zraní. Ještě mě štve, že mám zraněnýho Kamelera, o kterém jsem vám mluvil. To byla taková samozřejmě. A zase Vermeer to se tady hlavičkoval. Na neštěstí obránce. To je stíhání kopává. Tak já schválně nechám, jo? Z toho rezidentu. Schválně ho nechám. Necháme. Půjdu tenhle klíčkova, tak to bude. Teď mě jde nemůžu. Tak, já si nechám dát gol a určitě si vystřelím. Tak ti přehraju. To není možný tohle. On hned střílí a má na pravou volně hráče. To je důležitý. Tam policajt. Nebo co? Jaj, jenom nakrátko, takže pak se. A musím to co nejvíc stát, a Gomez, Mario Gomez si to snad už dokáže a dva na jednoho, tak vyběhnu. Mě úplně tyhle góly mám rád. 9-0. 9-0. Ano, opravdu je to 9-0. Bože, lehčí zápasy nečekal. No, pokud se vám líbí FIFA 15, tak si rozhodně nezapomeňte koupit u mého partnera Games for All. Je to pašák, určitě se koukněte do popisku videa, bude tam odkaz na obchod. Tohle video bude mít tak 25 minut, on mi píše. Omlouvám se za technické potíže, ale napsal mi na Origin a mně se vyplo jakoby natáčení. Tak snad se to uložilo. Snad. Byl bych celkem naštvaný. Byl bych naštvaný, kdyby
přišel o tenhle zápas a... Tak, 10-0. Teď mám celkem strach, jestli se mi to nahrává, protože to se tady hlasivky zbytečně, tady jsem se vymluvil, jako uklidňuje mě to, ale bylo by to škoda, no, i když nejsem nějaký slavný. Pohnu kostru. To je blbý, já, protože mě napsal zprávu na Origin, tak mě se to přeplo, musím, jakoby se mi vyp zvuk, dá se říct, a pak když jsem to chtěl, jako... A škoda. A sakra. Bože, co to bylo? Zkusím tyhle dva útržky poskládat dohromady. Mám teď, snad se to video uložilo a nebude to v blbém formátu. Ne? A škoda. A tak není co řešit, 10-0. To je offside. To byl offside, tak svině. Určitě jako ze začátku budu nechat celý zápasy a pak třeba třetího videa, pokud teda budou žádaný ty videa, pokud ne, tak nebudu točit, rozhodně, pokud budou žádaný, tak už budu se stříhat jenom ty momenty, až prostě nejlepší momenty ze zápasů, ne i nejlepší prostě šance, obou strany šance prostě. Takže zkusíme na... Který je napravo, nevím, kdo je. Má jenom dva, tři na jednoho. A teď se mi to laglo. Ale 11-0. Aha, tenhle výsledek. Mario Gomez. Tvrdí, že ve FIFA nejsou... vždycky, když je gol, nějak... Jak mají třeba Bayern, nebo ne, Bundeslize, Dortmund, Hannover 96, že nemají prostě goal songy, nebo hudby. Stiva, to je vadí. Bender, tady obránce. A. Tak ať mi dá gola. A jako proč to zakopává, bože. Ne. Hard. Give me a fucking ball. Bylo skvělý. Celkem se mi stejská po mistrovství světa 2014. I když nevyhrál můj oblíbené národní mužstvo, to byla Argentina. Stejně vyhráli nezaslouženě. No možná jo, ale prostě škoda toho gólu v prodloužení. Jo, to byl offside, ale ne moc velký, no ale že. Já si prostě nevím. Tak je tu konec zápasu, vyhrál jsem 11-0. Tak, úžasný to zápas, doufám, že se vám líbil zápas, i když byl pro mě jednoznačný. Full time, tady ty sestři jsou stejně jaký. A kdo dal kolik gólů, Darida si dal 2. Gomez 2, Bender 2, Stindl 1, Bender 1 taky, Defoe 2. Skvělý. A 946 korunů. No, byl jsem trochu lepší. Tak, uvidíte, kolik mám zase zraněných hráčů.
Uvidíte. Uvidíme. Mirek Kloze. To je ten Miller, o kterém jsem vám povídal. Když nemá Bůh ví jaký statistiky, tak dával jenom ty nejdůležitější góly. Třeba jsem hrál proti Bayernu a dal jeden gól, nejdůležitější, aby to vyrovnal na 1-1. Prostě neuvěřitelný hráč. A koho tam dáme místo Klozeho? Dáme tam... Teď jsem dostal nápad. A došlo. To byl na CM. Tam je furt ten Osman. Jinak bych měl stovkovou souhru. A ještě větší. Protože jsem bych dal toho Gintera. Ale zase když dám sem Mertesakra, tak to klesá, že? A tím necháme tahle. Se kouknu ještě. Tak. Já jsem to poskládal. Tak přibližně. Tak jo. Se kouknu, kolik stojí ještě Roman Weidenfeller. Na 700 cashby, no. Tak snad budu mít pro vás překvapení v příštím videu, že tam bude. Takže už nebudu nějak zdržovat. Takže pokud se vám video líbilo, zanechte like. Majte like, odběr a komentář.